Tak díru, nemůžu najít. Ty nemůžeš najít díru? Ne, to je v prdeli, co? To je cesta. V našem věku a teď nenajdu díru. Teď nestratím nic, zase mám hovno, že? Vytaží ten mobil, já tě se zavolal. Počkej, já ti schválně prozvoním. Já s tebou můžu mluvit, já si to dají. Namatám jako to. Není problém. To je záhada. Jo, už si zvoním, jo? No, třeba to nemáš mobil, třeba to máš jenom průkazku nějakou. No dobře, zkus to, však uvidíš. Neže mi to nezvedej to. To ne... Jsi obsazený. Že by byl obsazený? Kurva, že já... Ty asi voláš. A vidíš, tady ho aj vidím, člověče. Počkej, to ještě jednou. Kde se vám vyhodilo? To škodové majitel spádej a od toho. Tak já to dospádám. No, ale vidíš, tady svítí. Ne, už to musí zvonit. Krakomira, už to vidím, Krakomira tady svítí. Nedá se nic dělat. Nepádej to, akorát, on se tě nějak musel dostat, ne? Takže ti musí tam vytáhnout. Já vím, že se tam musel nějak dostat, mám to hledat. Na doma, kurva. Je to prdeli, ale je to tak. Ty si vzal díru, Lukas. Není to zasání. Je to v pohodě. Vyhrál, kamaráde. Tvůj mobil udělá díru do mízy. Ty si fakt, jo. Tak tady kapse jsem to udělal. Na pravé, tak musím nosit všechno v levé, že? Nazdar. Mám tě rád, Jirko, mám tě rád taky. Já též, veselé Vánoce. Zdeňo, mám tě rád. Krakošu, taky tě mám rád. Děkuji, já tebe taky miluju. To musíme mít věřičku nějakou. No musím tě, já vím, Miro, to mě nemusíš vysvětlovat. Dvakrát jsi mi volal, ty hažlíku. No tak to, počkej, poprvé mi to vyhodilo.